Kaž poslala kyblíky dolů. Kyblíky, jedou. Vytáh. Mamka už jeden dole vyvratila. Tak. Aha. No, a zase to nejde. To skurvil. A už se pustil. Neskurvil. Cože? No, a jak mám nabrat jako tady ten nemá nic. Dobré? Tady No, ten nenaberu, pošlu, jako. ten donesu dolů. Tady ten taky ne? No, super. To všechno zničila. Teď tady ten jo. A ty si pošleš ještě tam jsou 3. Tak, ty si pošleš poslední 2. A jde vidět celá ta ostuda. Víš, to pošlu. Mamka poslala kydla. Ty vole, ono se to nějak zadrhovat, ale... Drží? Jo, drží. Nejlepším kybl poletí dolů. Doufám, že tam nikdo není. Teď já už jede. To tam vždycky nějak... To je šprejce. Počkej teď. Počkej, radši jde. Taťko, radši odstup. Radši odstup, protože jak vidím ty No, dobré. držotka. Stačí, ne? Ne, ještě. Ještě. Ne, teď si pošleš ty kybliček. Já? Jo, hej, nejsem mobil. Ježiš, bacha. Ukážeme, jak vypadá expert. Expert na kyblíky. No však jo, jsi viděl, jak se to dělá, tak. OK. Drží to. Já nevím. Aha, už jedou. A jede dolů. Jo, ono to takhle. Aha, teď si nespali ruky. A už jede kyblíček. No. No, nemá kde zaparkovat. No, a teď jí to nepůjde. No. Jo, dobré. První pokus. Bože, bože. Vyjadření tady pana horolezce. Dobré. Super. No, vidíš to. Tak ještě. Ještě tady další kyblíky, další kyblíky. Tady, tady, ještě tady. Ten nemá ucho vlastně, tak to nic. Tady. Ježiš, teď jsem to až modrchal. Ježiš, honem pryč o tebe, honem pryč. Honem pryč. A dívej, další výtah. Jo, to nemá. No to nemá, mamko, to ti nepůjde už. A dívej. Tak, ne? A jde, aha. A zase výtah. Ještě zničí satelit. Tak. A už jede. A jede. A jede. A za chvilku, až tam bude mít ten 6 nebo 7, tak už ho nikdo nezaparkuje. Mamko, vezeš víc. No, tak. A vejde. Dobré. Dobré, za chvilku už to zvládneš. Hurá. Jdi. Zadeček. Zadeček už ti jde pomáhat. Dečku. Kuti.